ty vole, na tohle se mega těším. Víš, co to je, ne? To vím, co to je. Takový to, jak tam na tom budem běhat a budem. To udělá fyzický pohyb. Budem dělat to, co normálně neděláme. Já se tak těším. Dobře. Tak popelka vyhoze do vozu nějaký. Jo, to je dobré, to je dobré. A přesně, naopak, otočit. Přesně takhle. Let's go. Tak. Šišim, já jsem se bála, že to tady neprospe. Já jsem trošku bála, že se to tady nebudu, ale... Jo. Pane, já jsem tady, ale... OK, fajn, trdí si ploutví. Já si jdu najít jinýho zombíka, jakýho poslušnějšího. Možná můžu je mlátit rukama, to bylo daleko jednodušší. Nejde, nejde. Nechte mě bejt! Nechte mě bejt! Hele, je malo, výborně. Počkej, pane, tyho, já se snažím běžet. Ujdi! A co mám dělat, když jsem zaseknutá na místě? Tak zkus, když tak se otočit a běžet. Otočit? No, a běžet. To jsem se snažila a ono mi to nějak jako... Já něco dělám špatně. Počkej, já to se musí přijít. Jo, brokovnice, dobrý. Ale upilovaná, to má jenom dvě rány. Bule, tohle bude tvoje parketa. Ty vole. Asi stačí. No. Masakr.